Karty Bicycle Falling Star jsou nejnovějším přírůstkem do velmi populární řady vesmírných karet Stargazer a my se na tento balíček dneska podíváme. Podíváme se jako vždycky na krabičku, podíváme se na karty samotné. Pokud by se vám karty líbily, tak je najdete na našem e-shopu magicword.cz jako vždycky. No a odkaz na tyto karty dám dolů do popisku videa. Takže pojďme si karty otevřít, aby jsme se na tyto karty mohli podívat pěkně, důkladně. Jak jsem zmiňoval v úvodu této recenze, edice karet Stargazer jsou opravdu velmi, velmi populární, existuje jich celá řada, my jsme si je ukazovali v různých videorecenzích, no a není se čemu divit, že jsou tyto karty vždycky velmi populární, jedná se o velmi atraktivní design, atraktivní téma, které v sobě kombinuje dohromady vždycky několik vesmírných designových elementů. V tomto případě jsou to elementy Falling Star, tedy padajících hvězd. Ty vidíme už zde na pozadí karet, ze přední strany máme velký stylizovaný nápis Bicycle, velký pikový symbol, ve kterém máme další hvězdy, máme zde stříbrnou folii, takže za mě povedená krabička. Z této strany se dozvídáme, že karty mají air cushion finish, tedy povrchovou úpravu pro jejich lepší klouzavost. Tyto karty byly vyrobené v USA. To stejné se dozvídáme také ze strany zadní, no a ze strany spodní máme klasické výrobní informace. Strana zadní, to už je jako obvykle taková ochutnávka toho, jak budou vypadat karty samotné. Vidíme zde takovouto vesmírnou mlhovinu, která je barevně velmi pěkně zpracovaná. No a také tyto hvězdy, buď to jsou to padající hvězdy, nebo jsou to hvězdy, jako kdybyste je viděli při rychlém průletu právě touto mlhovinou. Takže opět velmi, velmi povedený design. Tady máme nahoře klasickou přelepku, takže nebudeme dlouho čekat, nebudeme dlouho váhat s jejím odstraněním, protože jinak bychom se nemohli podívat na karty, které jsou uvnitř, takže pojďme na to. No a podívejte se na to, jak tyto karty krásně vypadají, máme zde krásný bezrámečkový design, to se sem vyloženě hodí, opravdu se mi tyto karty velmi líbí ze své zadní strany, je příjemné, že ten tisk je opravdu velmi výrazný, takže není to něco, co by třeba nebylo vidět, že byste si řekli, to je škoda, že to nevytiskli třeba více výrazně, zde naopak je to opravdu velmi výrazné, ta zadní strana je velmi, velmi povedená. Každopádně pojďme se podívat také na stranu přední, o to se nesmíme ochudit, takže co zde máme? Máme zde kartu obou stranou, to se může hodit pro karetní triky, otázka je, jestli s těmito kartami je vhodné kouzlit, jestli jsou tak dobré pro kouzlení, ale pojďme se podívat, že vlastně ten design má ty standardní charakteristické prvky, takže i pro diváky je to velmi dobře rozpoznatelné, takže i na kouzlení, pokud by se někdo rozhodl tyto karty používat, tak zde má i oboustrannou kartu, která se právě pro kouzlení velmi dobře hodí. Dvojice žolíků, velmi netradiční, ale na druhou stranu tradiční pro ty řady Stargazer, protože většinou v těchto balíčcích máme právě tento druh žolíků. Takže tady máme dvojici žolíků, jsou to takový klauni spíše, takže zde máme žolíky, no a také esa, samozřejmě jsou čtyři, jak jinak také. No a vidíme, že každé z těchto es je velmi, velmi výrazné. Vidíme, že karty, které jsou původně černé, to znamená piky a kříže, jsou zde bílé, no a červené karty jsou červené, ale je to opravdu velmi, velmi výrazné, pěkně provedené. Každé z těchto S má velký zvětšený symbol, takže pojďme se na to podívat. V každém tomto symbolu máme zároveň také hvězdy, což perfektně zapadá k tématice tohoto balíčku. Samozřejmě také vidíte, že na pozadí každé karty máme opět tento design, který máme i zezadu, ale tady je to skutečně takové tlumené, jinak by nám to rušilo ten design přední strany, takže za mě velmi povedené a vždycky, když se podívám na tu zadní stranu, tak si řeknu, jak je to opravdu dobře udělané barevně, takže toto jsou ESA 40S, no a také zde máme karty obrázkové, které designově vycházejí ze standardního pojetí, no a podíváme se také na karty číselné, které opět působí klasicky, samozřejmě symboly byly pozměněné, designově uvnitř máme opět hvězdy,
Takže toto jsou karty obrázkové, ale také karty číselné. A pojďme si ještě připomenout design zadní strany. Ten se mi opravdu velmi, velmi líbí a myslím si, že jste to poznali na mě, že jsem se možná trošičku nechal unést, ale je to opravdu velmi, velmi pěkně provedené. Takže Bicycle Stargazer, Falling Star, velmi pěkné karty, určitě nejsou úplně klasické, hodí se do sbírky, hodí se zároveň díky svému v zásadě standardnímu pojetí, také třeba pokud si chcete ozvláštnit karetní hry, pokud si chcete ozvláštnit kouzlení, tak můžete tento balíček určitě také použít. Jak jsem říkal v úvodu, tyto karty najdete společně s dalšími edicemi karet Stargazer na našem e-shopu. Já dám odkaz na tento balíček i na další edice dolů do popisku videa. Pokud se vám tato recenze líbila, určitě dejte palec nahoru, no a my se uvidíme zase někdy příště.